Tak já vás tady zdravím, přátelé, a dneska budeme pokračovat ve stavbě Ford Shelby GT 500, a to dílem 9 a 10, což by měly být levé dveře. Takže začneme pěkně od devítky, podíváme se, co máme v časopise, prolétneme jenom, ať máme představu, co nám tam zase pěkného. Tak. Shelby Cobra 7 Tak, pěkný motor V8, krása. Dobrá, takže v devítce bude levé dveře, zpětné zrcátko. Takže připravíme. Tak máme připravený návod, máme tady díly, šroubečky, tady máme šroubečky MP02, MP02 tu ještě nemám, takže to bude mít svůj vlastní chlíveček. Pak tam dám nálepku, až bude čas. A MD05 tu rovněž ještě nemám. Jako první se podíváme teda tady na zpětné zrcátko. Tak, táhneme si zpětné zrcátko. Tak. Padá chrom všude dobře. Dobrá. Tak, vezmeme si díl dveří. Tak, to je opravdu železo. Tím, že tady žádné poškození nevidím. A hned se teda pustíme do toho. Tady pod. Strčíme otvorem. Tak. A přišroubujeme to ke dveřím. A budou to ty nové MP05. Trošku olejíčku. Je to do kovu. Tak. Vezmeme druhý šroub, trošku olejíčku a tak tež ho tam pěkně. Tak. A pořádně to dotáhneme. Tak. Máme to přidělané. A můžeme pokračovat, jak se říká, v krasojízdě. Tak. A dalším krokem bude nasazení kliky. Tak. Ta je plastová, ale tady je teda humus, tady to oškrábli. Naštěstí je to ze spoda. A vzali to nějakou stříbřenkou, no ale na tom chromu je to znát. Tak já to potom, až to bude namontované, tak to vezmu chromovým fixem. Tak. A měli bychom to dát tady do tohohle z toho. A máme tady pěkně kliku. To bychom měli vzít MP2 do plastu.
pustil, tak to tam pěkně se přitáhlo a už jenom jemně, výborně, tady to ještě zkusím, protáhneme. Tak. Tak, tím bychom v podstatě měli, tak já jsem si zatím našel chromový fix a přetřeme si to, jinak je to tekutý chrom od Molotova a velice opravdu dobře kryje a vypadá dobře. Přetřeji tu pebelní stříbrenku. No a tím máme díl 9 hotový. Tak pokračujeme stavbou levých dveří. Máme tady díl číslo 10, tak jenom rychle projedeme, co máme v časopise. A Mustang Cabrio v červené barvě, nádhera. Buick Skylar, to je nádhera, opravdu. Budeme pokračovat a budeme přidělávat levé sklo a nějaké panty na ty dveře. Takže nebudeme otálet. Já jsem si mezi tím tady už vyndal šroubečky, byly tam nějaké nové. MD6 a MD05, ty už jsme měli minulé číslo. Tak, podíváme se, vezmeme si zase dveře a na tyto budeme dávat sklo. Tak, to je v pořádku, nic tu nevidím. Tak, tady je vnitřní klikára otevírání trojúhelníkového okna, tak to je bomba, vypadá fakt dobře. Ale zase tady trošku chrom není. Aha, takže jsme to ulomili, bylo to špatně přilepené, výborně. Takže to až úplně nakonec potom znova přilepím sekundovým lepidlem. Tak, okno. Přiděláme, tady máme tři otvory na tři šroubky, MD05, trošku olejíčku, je to do kovu, tak uvidíme, jak to půjde. Musím trochu opatrně tady. Trošku jdeme, když do toho zrcátka. Tam, že tam trochu pne. Tak to taky ne, tak to radši uděláme v ruce. To přidržíme. Tak, druhý šroubek. Tak, třetí šroubek. Tak, a dotáhneme to úplně. Tak. Tak, a máme přimontované okno. Tak. Tak teď bychom tam měli dát ten pant, jestli se nemýlím. Tak ten je složený ze dvou částí. Tak plast. No i když
To bude asi nějaká slitinka, tak to není plast. Tak, dáme to tam a přikryjeme to touto destičkou, ale ta už plastová je. Zarovnám ty nálitky trošku. Tak, dobré. A přiložíme to na dveře. Tady do těch dvou zobáčků. Tak. A celé to asi přišroubujeme tou MD6, která nám tady ještě zbývá a zatím jsme ji dneska na nic nepoužili. Takže máme MD6, namočíme trošku do olejíčku, to je opravdu velký šroub. A máme to přišroubované. Tak a tím to asi by dnešek bylo hotový. Ale ještě spravíme to, co se nám stalo. Tak, vezmeme si sekundové lepidlo, gelové. Trochu tam ťápneme. Tak, výhodou toho gelového, že se tak neroztéká a relativně člověk má i čas. Nestéká to nikde. Takže vezmeme si gelové lepidýlko. Trošku tady dáme do klíčku. Tak a tím bychom dnešní díl měli hotový, takže levé dveře, rám se sklem, zpětné zrcátko, klika, zavírání. Tak, tady nám upadla ta klička, tak to jsme přilepili a budeme si na to dávat pozor. Takže já se s váma loučím. Při pokračování u dalších staveb.